Dobrý den, mé jméno je Jan Kotala a rád bych vám představil firmu Booking Pets. Jsme na trhu od roku 2016 a jsme místním agentem, zprostředkovatelem ubytování ve ski resortu Černá Hora Pets. Booking Pets nabízí své služby turoperátorům na českém, německém, belgickém, holandském a polském trhu a samozřejmě nabízíme také služby všem turistům, jak v létě, tak v zimě. Asi to nejlepší, co můžeme nabídnout, je to, že působíme přímo v Peci pod Sněžkou a že známe všechny lidi, kteří se v turistice v Peci pod Sněžkou a ve ski resortu Černá Hora Pec pohybují. Všechny informace najdete na naší internetové stránce www.bookingpets.com.